Proč pláčeš? Strachy a smutky mají lidi vždycky a ty, co říkají, že nemají, tak žou. Pamatuju si, že jsem strašně neměla ráda mateřskou školku, kam jsem musela chodit od nějakých 2 let a vůbec jsem nechápala, proč bych tam měla chodit. S dětmi jsem si příliš nerozuměla. Jsem pak jezdila do Prahy do jazykové školy, takže jsem většinu času vlastně trávila mimo obec, kterou jsem ale nikdy neměla ráda. A to, že je něco v nepořádku, je vlastně se nemůžu svobodně vyjadřovat tak, jak bych měla, mě došlo až na gymnáziu, kdy jsem měla spolužáky, kteří měli problémy s tím, jak studovat, co studovat, nebo jestli vůbec studovat, protože jejich rodiče měli určitý problémy se systémem. Myslím si, že strach a smutek je naprosto přirozenou součástí života. Patří tam, musí tam být. Je otázka, jestli tomu strachu a smutku podlehnu, nebo jestli jsem ochotná s tím strachem a smutkem něco dělat. Moje první setkání s komunismem, kdy jsem vlastně nemohla dělat to, co jsem chtěla, bylo až v maturitním ročníku, kdy jsem si přála jít studovat buď učitelství nebo filozofii. A vzhledem k tomu, že v tu dobu můj otec měl určité problémy v práci, které měly dosah i vlastně do takzvané strany, tak mě bylo sděleno, že buď můžu studovat matfiz, kde jedině bych mohla studovat, kde dostanu doporučení gymnázia, anebo nic, tak jsem vlastně šla na matfiz. O tom vůbec nikdy nepřemýšlím. Jsem ráda, že to takhle proběhlo a vlastně to dopadlo všechno tak, jak mělo. Neměla jsem pocit nějakého útlaku nebo něčeho, že bych nemohla, nesměla. Po absolvování vysoké školy, čili aplikovaná matematika a programování na fakultě statistiky a matematiky ekonomické školy, jsem přemýšlela, co, kam, jak. A upozorňuji, že to už se odehrávalo v 90. letech, čili po revoluci, takže to byly velmi, velmi hektický a měnící se časy, zvlášť v době ekonomie. A pak se mi podařilo v roce 1993 udělat konkurs na tajemníka filmové a televizní fakulty, kde jsem jednak dělala práci, která mě velmi bavila. Potkala jsem tam spoustu nádherných lidí. Hodně věcí jsem se naučila. Naučila jsem se komunikovat s lidma, se studentama. Naučila jsem řešit mnohdy na FAMu i neřešitelné problémy, ale člověk se s tím musí naučit pracovat. Měla jsem to štěstí, že jsem tam potkala Zdenka Syrovýho, nádherného člověka, profesora Kališe, který byl velmi inteligentní a zároveň proto, aby mohl vykonávat práci, co vykonával a dělal, došel mnoha ústupkům, se kterýma nevím, jestli byl úplně smířen. Studenti doteďka mě oslovují, ptají se, znají mě, takže si myslím, že se mi podařilo navázat s mnohýma jako až přátelský vztah. Po 5 letech jsem odešla do filmové produkce, kde jsem strávila
mnoho, mnoho let. A před 12 lety jsem nastoupila na Fyzikální ústav Akademie věd do části rozpočtu. U filmu jsem zůstala dál, částečně spolupracuji s produkcemi jako ekonom, kdy spojuju vlastně svět fantazí, který je jak u filmařů, tak vědců velmi podobný. Rozdíl je v emocích, kdy vědci s emocema, pokud nějaké mají, umějí pracovat, u filmařů, kteří je většinou mají, s nima úplně pracovat neumí. A vlastně to strašně baví. Tak dál, co tam máme dál? Jaký mám teď život? Myslím si, že nádherný. Se všema radostma, smutkama, starostma. Když jsem měla pocit, že se mně podařilo, aby se děti trošku osamostatnily, což se někdy daří, někdy méně, někdy více, tak mě zase víc potřebuje táta, který došel do věku, kdy už prostě potřebuje pomoc. Život plyne tak, jak má. Jestli by byl můj život jiný, nevím, neumím to říct. Každopádně nelituji, že se to stalo. A kdybych litovala, jenom bych se dostala do sebelítosti a to nechci.